Ještě než otevřeš oči, už víš, že přišla zima. A ne proto, že by si to pamatovala, ale proto, že ledový chlad slámy pod tvým tělem pronikl skrz na skrz vlněnou látkou, kterou si ze sebe nesundala už 3 týdny. Ten chlad teď žije přímo uvnitř tvých kostí. Napravo od tebe se něco šustivě pohne. Možná je to tlustý potkan nebo prase přivázané u ohniště. V tu chvíli se dítě v tvém břiše ozve prudkým kopnutím, které z tebe vyrazí všechen vzduch. Počkej chvíli. Je ti teprve 22, ale vypadáš nejméně na 40. Je rok 1350. Vítej. Odhalujeme skutečnou, nevymyšlenou historii středověkého světa. Přihlas se k odběru a určitě napiš, odkud nás sleduješ. Nejsme na okraji civilizace, ale přímo v srdci venkovské Evropy. Normandie, Kastilie, Bavorsko. Vyber si jakýkoliv kraj. Všude začíná ráno těhotné selky stejným pachem. Vlhký popel, dávno nemytá lidská kůže a hustý dech krávy, která sdílí jedinou místnost s tvou 6člennou rodinou. Něco takového jako okno v tvém domě prostě neexistuje. Je tu jen otvor zatažený vyschlou hovězí kůží. Dovnitř sotva propustí matné šedé světlo. Podlaha je prostě udusaná zem. Když několik dní v kuse prší, země se promění v lepkavé bláto. A právě v tom blátě spí tvoje mladší děti. Minulý rok černá smrt vyhubila 1/3 Evropy. A právě tady se sevře žaludek doopravdy. Ne ze suché statistiky, ale z děsivě hmatatelné fyzické přítomnosti smrti. Tvoje tchýně zemřela v srpnu. 2 sousedé z jižního okraje vesnice odešli ze světa v září. Na vlastní oči si viděla ty děsivé boule na jejich krku. Viděla si kůži barvy rozmačkaných ostružin. Ty si přežila a nemáš nejmenší tušení proč. Nikdo neví, proč jedni přežijí a druzí ne. Roku 1350 neexistuje pojem bakterie, infekce ani imunitní systém. Za to existuje všemocný Bůh, který rozhoduje o všem. Existuje pokoušející ďábel a místní kněz, který každé neštěstí vysvětluje úklady jedné z těchto 2 sil. A ty jsi teď v 8. měsíci těhotenství. Otázka, která tě bude pronásledovat následujících 20 minut, zní takto. Jak se vůbec dal přežít porod ve světě, který absolutně ničemu nerozuměl na tom, co vlastně zabíjí matku nebo novorozence? Co ty ženy věděly? Co dokázaly objevit porodní báby, které vedly porody v těchto dusných místnostech bez oken, bez čisté vody, bez chirurgie a anestezie, bez jediného nástroje, který by moderní lékař vůbec nazval lékařským? Odpověď existuje a navždy změní tvůj pohled na svět, ve kterém žiješ dnes. Nejdřív ale musíš vstát. Oheň v ohništi vyhasl. Je třeba podojit krávu dřív, než se úplně rozední. Místní pán čeká na svůj díl mléka a nepřijímá žádné omluvy, v nichž se objeví slovo těhotenství. S námahou se zvedáš na nohy. Záda odpoví tupou známou bolestí. Udusaná zem podlahy hltavě vysává teplo z tvých bosých nohou. Venku se vesnice začíná probouzet. Štěkají psy, ozývá se sekera. Zvon na věži ohlašuje svítání. Další den roku 1350. Možná právě dnes nastane ten den. Hlavní problém smrti ve středověku nespočíval jen v samotném umírání. Problém byla blesková rychlost a naprostá nepochopitelnost toho procesu. Dnes, když se u těhotné ženy objeví silná horečka, existuje proto přesná diagnóza, známý mechanismus, antibiotika a jasný lékařský postup. V roce 1350, pokud dostaneš horečku 10 dní před porodem, nabídnou ti úplně jiná vysvětlení. Někdo se na tebe podíval černou závistí. Po vesnici bloudí zlý duch, nebo sám Hospodin zkouší tvou víru. Léčbou budou vroucí modlitby a amulet se zašitou svatou relikvií uvnitř. A pokud má místní léčitel alespoň nějaké klasické vzdělání, nabídne ti pouštění žilou. Naříznou žíly na ruce, aby vypustili přebytečnou krev a vyrovnali humory, životní šťávy. U vyčerpané ženy v 8. měsíci těhotenství to mohla být právě ta hranice, která oddělovala život od smrti. Akademická medicína roku 1350, ta samá, kterou učili v Bologni a Paříži muže, kteří v životě neviděli skutečný porod, se celá opírala o spisy Galéna, řeckého lékaře z 1. století. Jeho teorie 4 humorů tvrdila: v těle proudí krev, hlen, žlutá žluč a černá žluč. Jejich rovnováha je zdraví, nerovnováha nemoc. Recept byl vždy stejný: pustit krev, pročistit žaludek drsným projímadlem a přiložit bylinný obklad. Pečlivě se přitom řídit astrologickým kalendářem dne.
Církev měla vůči porodním bolestem svou neústupnou pozici. Byla to cena Evy. Kniha Genesis mluvila jasně a bez dvojznačnosti. V bolestech budeš rodit děti. Bolest se nevnímala jako biologický důsledek, ale jako přímý boží trest. V praxi to znamenalo jediné. Každý pokus tyto bolesti zmírnit vypadal teologicky podezřele a zaváněl herezí. A přesto právě tady vzniká první hluboká trhlina v tvé obvyklé představě o středověku. Ženy si stejně nacházely způsoby, jak přežít. Ne díky systému, ale navzdory němu. Mateřská úmrtnost se ve středověké Evropě pohybovala zhruba mezi 1 a 3% na každý porod. Zní to jako zanedbatelné číslo, jen do chvíle, než si uvědomíš, že typická žena 14. století rodila 6krát až 8krát za život. Sečti si ta procenta, přidej k tomu děsivou kojeneckou úmrtnost. V prvním roce života umíralo 30 až 40% dětí podle kraje a období hladu. V některých oblastech, které černá smrt v letech 1347 až 1351 zdevastovala, ztratili vesnice až 60% obyvatel. Porod v takovém kontextu nebyl radostnou rodinnou událostí. Byla to hra v ruskou ruletu. Hrála se tak dlouho, dokud se tělo definitivně nezlomilo, nebo dokud si smrt nevzala svou výhru dřív. Tvé tělo v roce 1350 nese brutální jizvy tohoto systému. Máš hluboký kas. Rafinovaný cukr ještě neexistuje, ale existuje kvašený žitný chléb a nikdo tyhle dvě věci nedává dohromady. Trpíš katastrofálním nedostatkem vitamínu D, který nikdy nedostane diagnózu prostě proto, že nikdo na světě neví, co vitamín D je. Máš ploché nohy z toho, že celý život chodíš bosá po tvrdé zemi. A teď se chystáš rodit. A v téhle místnosti není jediný člověk, který by si někdy v životě umyl ruce mýdlem. Ale je tu jedna postava, kterou oficiální historie psaná muži téměř vždy pečlivě vymazává. Nebyla to vystudovaná lékařka, nebyla to kněžka, neměla titul, diplom ani znalost latiny. Byla to žena středního nebo vyššího věku. Znala jméno každé byliny rostoucí v okruhu 3 lí od vesnice. Vedla 20, 30, 40 porodů. Viděla dost smrti i zázračných záchran, aby přesně věděla, co funguje, i když nechápala proč. Byla to porodní bába. Ve Francii sage femme, v německých zemích Hebamme, prostě bába. Když ti začaly stahy, právě ona se brodila vesnickým blátem, s těžkým uzlem bylin na zádech. Právě ona rázně vyhnala všechny muže z domu a pevně zavřela dveře. Vytvářela ten ryze ženský prostor, který historici zaznamenali po celé středověké Evropě. Rodní světničku. Místo se svými přísnými pravidly, svými tajnými znalostmi a svou nepřerušenou linií ústního předávání zkušeností napříč generacemi. To, co vytahovala ze svého uzlu, nebyla černá magie, i když tak to zvenčí mohlo vypadat. Námel, ta stejná houba parazitující na žitných klasech, obsahuje chemické sloučeniny, které v přísně kontrolovaných dávkách silně stimulují děložní stahy. Středověké porodní báby neznaly složité slovo alkaloidy ergotaminu. Prostě jen věděli, že odvar z určité houby v přesně odměřeném množství dokáže znovu rozběhnout a urychlit zastavený porod. Předávkování znamenalo jistou smrt. Přesná dávka zachraňovala 2 životy. Těmto empirickým znalostem trvala staletí, než je akademická medicína oficiálně uznala. A právě ony leží u kořene léků, které se dnes rutině používají v porodních sálech každé moderní nemocnice. Heřmánek, peliněk, bílá vrba. Všechny tyto rostliny jsou pečlivě zaznamenány ve středověkých sbírkách receptů porodních bab. Jsou tam přesné návody na jejich přípravu i dávkování. Bez jediného mikroskopu, bez základů farmakologie, bez klinických studií dvojitě zaslepenou metodou. Jen čisté, neocenitelné pozorování, hromaděné generacemi žen. Ale nejcennější poklad, který porodní bába přinášela, se neskrýval v uzlu s bylinami. Byl v jejich rukou. Uměla obratně otočit špatně uložený plod pomocí zevních hmatů. Uměla číst tvar břicha, rytmus kontrakcí i strukturu kůže matky, aby bezpečně předvídala blížící se komplikace. Pevně věděla, že vertikální polohy, například dřep s oporou na 4 bodech, usnadňují výstup dítěte 100krát účinněji než vodorovná poloha na zádech. Ta samá vodorovná poloha, kterou začne mužská akademická medicína ženám agresivně vnucovat až o staletí později. Dřep, praktikovaný v mnoha tradičních kulturách dodnes,
a znovu objevený moderní porodnickou vědou jako nejfyziologičtější, byl naprostým zlatým standardem ve středověkých porodech vedených ženami. A právě tady se v prach rozpadá jeden z nejhouževnatějších mýtů o středověku. Mýtus o tom, že lidé té doby byli jen pasivními, pokornými oběťmi utrpení, hračkami v rukou nepochopitelných sil. Středověké porodní báby vystavěly mocný systém znalostí bez jakéhokoliv uznání ze strany autorit, bez jediné univerzitní pečeti. Systém, který skutečně fungoval, který vyrýval životy z tlamy smrti, který se předával od ženy k ženě jako tajný šifrovaný jazyk. Jazyk, který následující staletí nemilosrdná inkvizice označí za čarodějnictví. V roce 1347 se na kontinent zřítila černá smrt. Během 3 děsivých let smetla z povrchu země 30 až 60% evropské populace. Prosperující města se změnila v prázdné hrobky. Bohaté úrody zhnily na poli, protože je neměl kdo sklidit. Mocní feudálové pohřbívali své poddané. Poddaní pohřbívali své kdysi všemocné pány. A pak se stalo něco, co by nepředpověděl žádný středověký filozof. Něco téměř urážlivého ve své kruté paradoxnosti. Největší demografická katastrofa evropských dějin se pro ty, kdo přežili, stala mohutnou pákou bezprecedentního osvobození. Logika toho procesu byla brutální a přímočará. Feudalismus fungoval hladce jen z jediného důvodu. Vždy existovalo nekonečné množství chudých, zaměnitelných těl připravených ohýbat hřbet na pánově půdě. Pán, který ztratil poddaného, ho mohl nahradit lusknutím prstu. Roku 1350 se tahle rovnice obrátila na ruby. Mrtvých bylo víc než živých. A živí náhle získali něco, co nikdy dřív v dějinách neměli. Ohromnou vyjednávací sílu. Kroniky druhé poloviny 14. století zaznamenávají jev, který evropskou šlechtu přiváděl k zuřivosti a posvátné hrůze. Sedláci se začali volně pohybovat po zemi, začali hledat lepší podmínky. Hromadně opouštěli pozemky, kde pán platil směšně málo nebo žádal příliš mnoho. V Anglii byl Statute of Labourers z roku 1351 panickým pokusem uměle zmrazit mzdy, které rostly jako z vody. Sedláci ten královský výnos prostě ignorovali. Ve Francii propukla v roce 1358 jacquerie, otevřená krvavá vzpoura. V Anglii došlo roku 1381 selské povstání až k branám Londýna. Ale nejneuvěřitelnější a nejméně očekávaný zvrat nenastal na krvavých bojištích, nastal u žen. Ovšem vdovy Pomoru mezi selskou populací objevily něco, co jejich matky nikdy v životě neviděly. Půdu zapsanou na vlastní jméno. Ne proto, že by feudální systém náhle prozřel a uznal jejich práva, ale prostě proto, že v okolí nezůstal jediný živý muž, který by si na ní mohl dělat nárok. Farářské a panskodvorské registry Anglie a Francie mezi lety 1350 a 1380 ukazují pozoruhodný nárůst. V seznamech držitelů usedlostí se ve velkém objevují ženská jména. Ženy, které nyní přímo vyjednávaly s pánem. Ženy, které najímaly nádeníky a platily jim mzdu. Ženy, které poprvé po mnoha generacích sami rozhodovaly, jak naloží s půdou, na níž pracovaly. Nebyl to triumf úplné rovnosti. Byla to vynucená výjimka a ukázala se jako velmi křehká. Jakmile se populace začala znovu vzpamatovávat, a trvalo to víc než století, staré patriarchální struktury začaly pomalu dobývat své pozice zpět. To jedinečné okno možností se zase zavřelo, ale existovalo. A právě tady se skrývá další, mnohem temnější historická ironie. Ty samé porodní báby, které v době moru nesly celé komunity na vlastních bedrech. Ty, které beze strachu vedly porody, když vesnický léčitel už dávno ležel v hrobě. Ty, které vařily záchranné odvary ve chvíli, kdy diplomovaní univerzitní lékaři v panice utíkali z nakažených měst. Tyto ženy vyšly z doby pomoru s tak obrovským kapitálem společenské autority, jaký nikdy předtím neměly. A právě tento kapitál bude o století později systematicky, metodicky a krutě ničen pod pohodlnou záminkou boje proti čarodějnictví. Inkvizice neupalovala porodní báby proto, že by byly temné a nevědomé. Upalovala je proto, že věděli příliš mnoho. Dítě se narodilo, přežilo. Ty jsi také přežila. Veškerá suchá statistika tohoto století byla proti vám a přesto tady ležíš. Naprosto vysílená na podlaze z udusané hlíny, zabalená do hrubé, pichlavé vlny. Porodní bába ti opatrně otírá spocené čelo hadrem namočeným ve vodě. Ta voda není křišťálově čistá, ale jiná prostě není. Venku se táhle ozývá kráva. Tlustí potkani nikam nezmizely. Pronásledovatelský chlad roku 1350 je stále stejně nemilosrdný. Ale tvoje dítě dýchá. A tady je odpověď na otázku, kterou jsme zavěsili hned na začátku.
Jak mohly středověké ženy přežívat porody v podmínkách, které by moderní medicína považovala za jistý rozsudek smrti? Ne navzdory své domnělé nevědomosti, ale díky svým hlubokým znalostem. Znalostem úplně jiného druhu, pečlivě nashromážděným v ženských tělech a předávaným šeptem od matky k dceři z generace na generaci. Znalostem existujícím mimo zaprášené knihy, mimo prestižní univerzity, mimo latinu, daleko od Galéna a jeho zastaralých 4 humorů. Znalostem, které dnes doslova žijí ve sterilně zářících operačních sálech, kde se rodí naše děti. Ergometrin, lék rutině používaný k prevenci poporodního krvácení po celém světě, je přímým chemickým potomkem těch samých alkaloidů z námelu, které středověké porodní báby obratně využívaly, aniž znali jejich vědecký název. Vertikální porodní poloha ve dřepu, kterou mnozí moderní pokrokoví porodníci doporučují pro usnadnění porodu, je přesně ta samá poloha, pečlivě popsaná ve středověkých porodnických rukopisech. Model nepřetržitého doprovodu a emocionální podpory během porodu, o němž nejnovější výzkumy 21. století prokázaly, že skutečně snižuje riziko komplikací, byl naprostým základním standardem práce vesnické porodní báby, která se ve 2 ráno brodila nočním blátem, aby dorazila k rodičce. Jenže pak přišel krutý zlom. Masová paranoidní honba na porodní báby jako na čarodejnice mezi 15. a 17. stoletím nebyla náhodným kulturním selháním. Byla zcela systémová. Malleus Maleficarum, kladivo na čarodějnice, vydané roku 1486, nejděsivější a nejvlivnější evropská příručka k lovu čarodějnic, obsahuje celou samostatnou kapitolu věnovanou výhradně porodním bábám. Přímo je obvinuje z úmyslného zabíjení novorozenců při porodu, aby je mohli obětovat ďáblu. Past sklapla s dokonalým cynismem. Ty samé neocenitelné znalosti, díky nimž byly porodní báby po staletí naprosto nepostradatelné, byly teď převráceny na ruby a předloženy jako nevyvratitelný důkaz smlouvy se satanem. Během pouhých 2 století byla nepřerušená linie ústního předávání znalostí brutálně přervána. Zkušenost se rozptýlila a samotnou postavu moudré porodní báby systematicky vytlačil diplomovaný muž-lékař, vyzbrojený chladnými kovovými kleštěmi. Tyto znalosti jsme si jednoho krásného dne magicky nevrátili. Od 19. století jsme je po drobcích a v bolestech rekonstruovali pomocí silných mikroskopů a dlouholetých klinických zkoušek. A nakonec jsme došli přesně ke stejným praktickým závěrům, které dávno znala negramotná žena z roku 1350. Až se příště podíváš na dětskou postýlku, až někdo z tvých blízkých šťastně porodí dítě, vzpomeň si na ten nekonečný, neviditelný řetěz ženských těl. Řetěz, který se táhne v přímce skrze staletí až do té ledové místnosti bez oken roku 1350. K ženě, která neuměla číst, spala namačkaná z potkany, rodila přímo v blátě a která navzdory všem myslitelným i nemyslitelným předpokladům přesně věděla, co dělá. Jestli si došel až sem, pošli tohle video někomu, kdo dosud zbožně věří, že dějiny středověku jsou jen rytířské turnaje a nedobytné hrady. Pod vrstvami hlíny je pohřben úplně jiný příběh a zaslouží si být vyprávěn mnohem víc, než si myslíme.